Vyměněný pobyt s polskými studenty. Název celého projektu, který jsme v Polsku my Češi absolvovali v září a Poláci během druhého týdne v červnu. Zažili jsme toho spolu opravdu dost. Neděle, den příjezdu polských studentů, byl opravdu individuální. Každý ze studentů dělal něco jiného se svým českým vyměněným partnerem. Někteří šli do zoo, někteří na bowling, na pizzu, někteří to vzali sportovně. Druhý den jsme po ranním příchodu do školy odcházeli na autobus v návsi a jeli jsme na Hrčavu. Po příjezdu na Hrčavu jsme šli přibližně 2,5 kilometru na Trojmezi, kde se rozdělují tři země – Česko, Polsko a Slovensko. Tam jsme si udělali oheň, opekli párky, zahráli různé hry a nakonec jsme odcházeli do Bukovce pěšky až na autobusovou stanici. Autobusem jsme odjeli až do návsi, kde si nás vyzvedli rodiče a jeli jsme domů. Třetí den se nesl v kulturním duchu. Ráno kolem 9. hodiny jsme vyjeli směr Praha. Po menších komplikacích na trati jsme úspěšně dorazili o 2:30 odpoledne do Prahy. Hned ze začátku jsme jeli metrem navštívit Senát a v něm Valdštejnskou zahradu, kterou už jsme byli provedeni. Poté následovala cesta na Klamovku do domu dětí a mládeže, kde jsme byli ubytováni. Tam jsme si odložili své věci a vydali se do ulic našeho hlavního města. Navštívili jsme například Petřín, na něm Petřínskou rozhlednu a Bludiště. Poté jsme také viděli Národní divadlo, Karlovu univerzitu a další zajímavé památky. Při příjezdu na Václavské náměstí a výkladu o památkách jsme dostali 45-minutový rozchod. Tak právě jsme na Václavském náměstí. Jak se ti tady líbí? Na Václavském náměstí je krásně. Jak se ti líbí program? Program je úplně super, hlavně teď jsme dostali vlastně hodinu volna, takže jsme si každý mohli zajít tam, kam jsme chtěli. A co jsi koupila? Já jsem si koupila zmrzlinu a Starbucks. Následně jsme jeli na Křižíkovo náměstí, užít si kulturní zážitek z Křižíkovy fontány. Křižíková fontána byla pro všechny opravdu velký zážitek, po kterém jsme sešli projít noční Prahou. Po cestě jsme viděli například Národní galerii, chrám svatého Víta a také Pražský orloj, na který jsme netrpělivě čekali asi 15 minut v 11 hodin večer a poté velmi unavení se vraceli na Klamovku osprchovat se a spát. Ve středu jsme se po ranním probuzení a snídani rozhodli navštívit Pražský hrad, kudy jsme šli další cestou nahoru. Na místě jsme šli na prohlídku zevnitř, viděli jsme různě uspořádané památky a mnoho zajímavých objektů. Vítáme v Pražském grodzie, tu je katedra Świętego Vita, pogoda bardzo ładna, zwiedzamy Pragę dzień drugi. Opravdu unavení jsme šli na Václavské náměstí, kde jsme měli více jak hodinový rozchod, abychom si mohli něco koupit nebo se naposledy jít v Praze na něco podívat. Po rozchodu si nás u koně vyzvedli učitele a metrem jsme jeli na pražské hlavní nádraží, odkud jsme jeli pendolinem až do Ostravy. V Ostravě na nádraží jsme nastoupili na vlak, který jsme jeli až do návsi a z návsi pěkně domů. Čtvrtek si s námi užili i všichni žáci 9. tříd a to tak, že jsme jeli navštívit polský Těšín. V polském Těšíně jsme šli na rozhlednu a po rozhledně do muzea. Pak následoval zase rozchod, ty jsme si užívali vždy všichni dle svého gusta, protože jsme z rozchodu byli velmi nadšení. Kolem 1 hodiny odpoledne jsme se všichni vraceli zpět domů a následoval pro všechny individuální plán, který si připravili hostitelské rodiny pro každého zvlášť. V pátek jsme se setkali všichni u školy i se všemi zavazadly polských studentů a následně odjížděli autobusem do Dolní Lomné, kde jsme viděli malé vesnické muzeum a poté šli na menší vyšlap na Polanku, odkud jsme šli cestičkou až k hospudce pod Akáty a šli jsme se podívat, kde se každoročně konají Slezské dny. V návsi jsme se šli podívat na místní kostel, ve kterém jsme si poslechli nečekaný klavírový koncert jedné z polských studentek. Poslechli výklad o kostelu pana faráře Jana Fojcika. Odtamtud jsme se šli podívat na fotbalový stadion a vraceli jsme se ke škole. Při příchodu ke škole jsme se s polskými studenty loučili a prohodili posledních pár slov, než odjeli oni a poté také my. Celý tento projekt byl opravdu zajímavý, jak ze studentského pohledu, tak z lidského pohledu. Protože jsme se nejen zvládali domlouvat cizími jazyky, ale taky jsme zkoušeli spoustu nových věcí, které pro nás nebyly tak běžné a naopak běžné pro Poláky. Týden, který stal opravdu za to.